Pracoviště hraje v životě lidí velkou roli. Zde stráví mnoho času a vydělávají si zde na živobytí. Proto je dobré, že zaměstnanci mohou spolu rozhodovat o svém pracovní dni. A to v podnicích s alespoň 5 zaměstnanci, což je možné tak, že si zvolí kolegyně a kolegy do podnikových rad. Čím větší podnik, tím více členů těchto rad. Podnikové rady vnáší demokracii do světa práce. Podnikové rady zastupují zájmy zaměstnanců vůči zaměstnavateli. Jejich práva a povinnosti jsou upraveny v zákoně Betriebsverfassungsgesetz. Podnikové rady vytváří transparentnost a právní jistotu, informuje zaměstnance a zajišťuje závazné dohody se zaměstnavatelem. V mnoha oblastech může podniková rada spolu rozhodovat, například při tvorbě pracovní doby, plánování směn, přestávek a přesčasů. Pokud jde o peníze, tedy zařazení do mzdových tříd, o výkonnostní odměny, bonusy, práci v úkolu a otázky bezpečnosti při prevenci úrazu, ochrany zdraví a životního prostředí a samozřejmě o přijímání a propouštění, v otázkách vyučení a dalšího vzdělávání. A tak se podnikové rady starají a zajišťují bezpečná a jistá pracovní místa a spravedlivé pracovní podmínky. Podnikové rady se vyplatí. V podnicích s podnikovou radou jsou mzdy vyšší než v podnicích bez zastoupení zájmu zaměstnanců, pracovní místa jsou zde jistější. Aby podnikové rady mohly dobře fungovat, mají silného partnera po boku, IG Metall. Odborové svazy stojí po boku radí a pomáhají členům podnikovým radám v daných odvětvích. Kovo, elektro, zpracování železa a oceli, dřeva, plastů, výroby textilů, oděvů, řemeslné výroby. Ať je to poskytování informačních materiálů nebo poradenství ve všech právních a ekonomických otázkách. IG Metall podporuje a propojuje podnikové rady a odborově aktivní kolegyně a kolegy. Podnikové rady v IG Metall. Společně přemýšlet, spolurozhodovat a společně se zapojit. Veškeré informace na www.igmetal.de/betriebsrat.